Středně je to jinak. To je pražské metro. Jasný to, vy jste řekla rychle dopravu. Jak dopadá doprava? Čtyři řádky se chce dávat skvělou do rybníčky. Řekl dort. Ale taky máte to, jo? Ale ještě metro to, vy máte dort to. Aspoň jeden. Aspoň jeden. Víte, čtyři. To je kreativní. Hudba, jak dopadá hudba? Je člověk, a které zvíře vydává hrdivé zvuky. Jele, jde to nejle. Novinka. Plan T omazující hyaluronové sérum pro vypnutí vrásek a vyhlazení kaže. Plan T. Zdraví a krása věk lékařce. Kdo stání v lékárnách? Méně jste. Vítěz Champions League. Proti šampionovi Evropské ligy. Vedoucí bitva, u které nesmíte chybět. Odstartujte letošní sezónu ve velkém stylu. Sledujte pěkný střet dvou špičkových týmů v super poháru UEFA. Chelsea versus Villarreal. Yeah.